poprvé v životě využiju přívěšek od Mercedesu do vozejku. Wow. Hustárna. Pojď mi, dej mi vozík. Oh yes. Tada, ženo, mám tu vozejk. Co to je? No vozejk, kámo, vozejk. Jakej vozík, měl jsi přinést aspoň 4, to nestačí, jsou šílený nákupy, ne? A když už mám jednou za rok takovou možnost, tak to využiju. Běž. Jo, už jdu. Běž. Ale počkej, Stáňo, já nemám prachy, já nemám ani korunu už. To si říkáš nejvíc vydělávající youtuber v Československu? Ty dám těch 5 korun, jeden vozík. Jeden vozík, to stačí, ne? To stačí už. No dobře, pak doběhneš. Dej mi vozejk pro Stáňu. Pokojená. No, mohli by to dělat větší ty vozíky, no. Že jsou malý. Ale jsou sportovní, koukej na to. Jak to drží. Hej, tak co, já potřebuji tvoji kreditku, tak šup, běžím. Už jdu, paní, už jdu, šéfko. Ne, furt zdržuješ. Stáňo, pojď, já si chci projet, prosím. Já zase vejdu, kámo. Aha, tak nevejdu. Vemem tenhle vozej? Ne. Já ho chci. Ne. Já se tam narvu. Jsem tam. Dělej. Napište do komentáře, kolik bych stál, kdybych byl v obchodě. 0 korun. Jak 0 korun? V akci? Já bych nebyl v akci. Už jsi prošlý zboží. Ahoj lidi, tady Tary a vítejte u tohohle videa. Ahoj lidi, tady Stáňa. Dneska tu máme šílený nákupy, na co Stáňa sáhne, to já. Musíš zaplatit tomu malý manželku. Mně se tohle video nelíbí. Líbí, dám, šup, nebrejč, furt. A pokud se vám líbí, jak šíleně nakupuju, dávajte určitě lajky. A pokud se vám líbí, jak tady utrácí za to peníze, dávajte ještě větší lajky a pište do komentáře, kde mám nakupovat příště. Jdeme. Tak takhle ne, cítím, že dneska se Stáňa pořádně rozjede s tím utrácením mých peněz a to znamená jednu věc. Jdu si zařídit věrnostní kartu, abych měl nějaký slevy. Kde jsou ty informace, kámo? Ach jo. Hoši. Mám jí, mám tu kartu, takže dneska něco málo možná i ušetřím, jupí. Pojď k taťkovi. No, pojď do mý kapsy, jo. Když jsme už na začátku, tak já tě ušetřím a budu brát věci jenom ve slevě, jo? Pak se rozjedu, tak, okay. Co? Blíží se oslávy Vánoce a tak to budeme potřebovat. Co, prosím? Tady. Potřebujeme další vozek. Asi jo, no. Ty seš blázen, Stáňo, uklidni se. A uděláme se dobrou večeři, dáme se. Pít. Hořčice se taky hodí omáčka, pak máme tady slaninu, mám ráda slaninu. Pícu můžeme ještě jednou, budeme mít hodně návštěvy, všichni mají rádi pícu. Určitě nemusíme zapomenout na papriku. Tak, co ještě? Cibulka se smetánkou, to je nejlepší. Mega balení vrubkování. Dem. Jdu, kámo. Pojď, já mám hlad. Já tady nakupuju a úplně se mi žaludek dělá tohle, že tě sežeru za chvilku, jdeme. Pomalu začínám litovat toho, že jsem chtěl na šílený nákupy se Stáňou, kámo. Zlatá Arianka. Co na oslavách nesmí chybět? Alkohol. Jdeme. Ale ne. Maybach, a chtěl jsi? Ano, chtěl. Ta-da-da. Maybach? Cože? Tak ho berem. Ty se na to koukáš víc zamilovaně jak na mě. Hele, Lambrusco, moje oblíbené, nesmí chybět. Určitě i takovýhle nesmí chybět, to je růžový, červený. A bílý nesmí chybět. Mám ještě jedno červený, to mám nejradši. A to jsem ještě neměla, musíme ochutnat taky. Jsi blázen, kámo. Víte, máme tady to, dáme, pojď. Asi jsme měli mít menší vozíky, nějaký dětský, to by bylo bezpečnější. Co je? Tohle to bulharské víno je taky moc dobrý, moje máma ho má ráda, to musíme vzít. A takovou lahev. Ukáž, to vypadá jako prázdný. Chceš to vidět? Neházejte na zem. Tohle to, dámy a pánové, je žena v ráji, takhle u alkoholu. Některé ženy mají rádi šperky, oblečně, já mám ráda alkohol, kouká, aspoň někdo mě udělá šťastnou. Cože? Od toho jsem tady, já bych tě dělal šťastnou. Já máš pravdu, ty mi to zaplatíš. Tady to Šáňo mají i se skleničkou, to musíme vžít, ušetříme. Stáňo, ale tohle je jenom ochrana proti zlodějům, to není panáková sklenička. Ty máš ale blbou fantazii, je to sklenička. Takhle drahý šampaňský se nepije z panáků. To máš pravdu, pije se to z lahve, jdem. Z lahve? Kámo, flaška za 1700 a bude to pít takhle? Kámo, končíš, vrať to zpátky, ty si to nezasloužíš. Ty si mě taky nezasloužil a pořád se mě nevrátil mámě. Kámo. Tohle všechno, ty nasáváš jak houba. Počkej, jak jsi stihla mít další láhev v ruce? Ty jsi natáčela, jsem to takhle vzala a přečetla. Likérní víno, tak přemýšlím, jestli jsem to měla nebo ne, jestli to mám ochutnat. Hele, nepřemýšlej,
Dám ti radost. Mě už z těch nákupů bolí hlava. Ale miláčko, prosím tě, daj se Ibalgin a jdem dál. Počkej, cože? Ibalgin je prášek na hlavu a ne chlást. Ty děláš sranu, ne? To by ještě ten alkohol nestačil? Ještě musím vzít něco pro pořádně chlápe na tu oslavu, ne? No, tak co děláš? Počkej, ale dvě už stačí, ne? Těch pořádných chlapů bude víc, chápeš? Nejsou všichni jak ty. Šetři prachy, kámo, šetři, šetři. To nejsou moje, svoje šetřím. Já svoje šetřím. Ty ten chlast ukládáš, jako by to byly miminka. Ale to jsou moje miminka. Aha, ještě špínkoj to, špínkoj to, špínkoj. Nečum, jdeme nakupovat, zbudíš je, pojď, potíku, jdeš. Budeme vypadat jak rodina alkoholiku, Stáňo. Vždyť jsme. Co? Střih, to nedám. Stáňo, já doufám, že ten alkohol byl ve slevě. Já no, byl a fazolky jsou taky to, ve slevě. To jsem rád. Chceš trošku schladit? Jo, prosil bych. Oh, ježiš, to je příjemný, ale já mám horečku z toho nakupování. Já mám horečku. Nakupovací horečku, ale já mám horečku z toho, že já to platím, víš, to je rozdíl. Pojď, my máme poloprázdný vozíky, dělej. A nečum blbě, ryby prostě ti koupím. Hoši, to si děláte prdel? Ukažte mi rybu s prstem, ukažte mi aspoň jednu rybu, co má prst. Když jsem rybář, já vím, že ryby prsty nemají. A jogurty pro Ajku. Co se děje? To Arianka má ráda tak moc jogurty? Jo, nic než tebe. Cože? To zase nepřeháněj. Ježišmarja, a uklidni se. Zavíráme a jdeme na druhou stranu. Otestujeme něco nového. Super. Klidu, kliduš. Hej, hochu. Uklidni se. Stáňo, už toho nech. Tyjo, v poslední době se nějak Newfik rozesral. Potřebujeme odpadkový pytle na jeho bobky, které se valí všude. Ach jo, to by mě zajímalo a už ani nezajímalo, k čemu má tolik odpadkových pytlů, ty krásu. Nebudu se ptát, ne? Tohle všechno potřebuješ? Ano. Tak dobře. Jenom přemýšlím, jestli toho není málo. Málo? A co? Že ty máš horečku. No jasně. Ty jsi nějaký studenej. Říkala jsem. Zima, my jsme byli u těch ledniček, já jsem zmrzl úplně. Jdem pro kapesníky, protože non stop tady brejčíš, já už se na to nemůžu koukat, tak ti koupím aspoň, aby ses do čeho měl utřít. Akce, nebo ty zraž? Jasný, že ty dražší. No tak to ne, počkej, vrať je zpátky, laskavě. Ne. Vem je, daj je zpátky, ti říkám. Laskavě, vem ty levnější a neštvi mě, tak ber. Ne, šaháš špatně, můžem tady ušetřit 10 korun, můžem ušetřit, chápeš to, 10 korun. Oni si mají tak hezky obálky, koukej na to. Nedělej na mě ty oči. No dobře, tak je tam hoď. Ach jo. To. Co je? Ta, tyhle, ty obrovské potřebujem taky, protože furt brečeš i večer a máš rýmu a to je o zboží, který dochází hned, akorát musím najít ještě a dražší. Levnější a ve slevě, laskavě. To je přesně naša velikost. Myslím si, že tohle na tvý brečení stačí. Ty krob, cože? Jo, dobře. Co je? Hej, tady nějaká tma, tady někdo zhasl, rozsvítit prosím. Au, ty jsi mi zjízla ucho, jau, to bolí, au, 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 ty jsi cvok. Proč tam děláš bordel? Protože jsi cvok. Ty jsi cvok, proč tam děláš bordel? Já jsem to hezky poskladala, aby se tam vyšel další nákup. Jsem z toho šíleně v pr... Všechno zničíš, na co šahneš, všechno. No, tak si to poskládej a buď tí, ale já to platím, buď ráda. Budeme točit šílený nákup, koupím všechno, na co šáhneš, nešáhne na tata, dají, nešáhne na tata, je moc. Musí vychladnout, je nějaká vsteklá prostě, fakt je vsteklá ta manželka, já nechápu, jak s ní můžu být už 11 let, fakt tomu nerozumím a je to fakt jako rekord. Přeložil jsem ruku k dílu. Vejde se to tam? Tady se toho vejde. No tak tohle rozhodně nerad slyším. Napadl mě skvělý nápad, stojí za mnou. Holítka? Jo. Ty chceš nějaký holítka? No ty chceš chlupatou ženu jako ty? Ne. No tak vidíš. To je levný, stojí to jenom 679 korun. Tečka 90, ty jsi blondýna. Já přemýšlím, jestli mi jedno stačí balení, protože v tom balení jsou jenom 4 ty a to mám za 2 týdny pryč 3. No tak v zimě je tak ty měsíc, takže přemýšlím, že bych si vzala ještě. A teď nevím, jestli to tady přežije. Ah, přežije. A to není něco lepšího a levnějšího? Ano, můžu chodit jak je ty, celá chlupáta a saxy. Hele, poprosil bych střihače jí tady dát chlupy všude. Ty bobludo. Tak to nechci, na, tady nechci chlupatou ženu, ber. To nechci na
na levný mám alergii. Na levný máš alergii? Jo, prostě to není kvalitní to železo, co to tam holí, to želítko. Želítko? Želítko? Klobásky má rád každé a já taky. Tamhle jsou další klobásky, dem. Nějaká ta delikateska tady ho kapse neuškodí. Třeba a to. Ty blázne, kdo to bude žrát? Kdo to bude všechno žrát? Klobasy není nikde dost, to se zapamatujte. Tohle to mám ráda, tohle taky. Tenhle týpek vypadá hezky, to se musíme vzít. Lásko, půjč mi ruku. Co je? Hej, yes, konečně je to pro mě. To chante. Počkej si, tohle ti přijde dráho. Ty krásu. Proč piju pivo, když je tak těžký? Právě proto piju víno. Salátové koření a není ve slevě. 3, 4, 5. To by možná stačilo, ne? Vezmeme 6. Jupi. Tady něco smrdí Jurou. Sakra, ztratila se mi Stáňa. Kde je holka ušatá? Ah, to jsem si mohl myslet u tuňáku. To si děláš srandu. Kdo to bude jíst? Já to mám ráda na rozdíl od někoho, je to vyživný, chutný a zdravý. A za slevou. Ale to je jenom 10% sleva, to na tobě moc neušetřím. Tak já to vrátím a koupím tyhle. Ne, to je v pohodě. Tak. Krásu, blázen. Miluju ranní kávu. Kávy není nikde dost, proto vezmem. Ty krásu, kolik jich bereš? Říkám, že kávy není nikdy dost. Já na to nevidím, je to kréma. Jo, je to kréma, je. Ah. Krásu, tak si vzala kávu za více jak 3 000 korun, děkuji pěkně. To takhle drahou jsem ještě nikdy nepila. No tak běž, prosím tě. Děláš si srandu, co to je za ceny džemu? To bych nikdy nekoupil, nikdy, hochu. Za 170 korun malej džemí? A tady mají meruňku, to berem taky. Ale borůvku tady nesmíme nechat. Tady natáčet nemůže. Už bychom nemohli. No to nemůže. Dobře, tak co mluvám? Ale dík za info a my už půjdeme na kasu. Takže... To není, abyste to natáčeli. Nebo zavolám paní ředitel. Klidně zavolejte, jak chcete, no. Nebo zavolám paní ředitelku. Párkrát jsem byl v ředitelně, to mi úplně jako nevadí, kámo. Já bych řekl, že tohle už stačí. Ale lásko, je tady monšerý ve slevě, to jsou moje nejoblíbenější bombony, kdyby ses náhodou ptal, co mám ráda. Tak jo, tak si je vem. Pár jenom, jo, jako nepřehánět. Říkám nepřehánět. To je v pohodě, to není přehnaný, to je akorát. Mua, bellissimo, monšerý. Myslím si, že nadešel čas napsat do komentáře, kolik si myslíte, že celý ten nákup bude stát. Tvůj tip? Já doufám, že co nejvíc. Cože? Aby si trošku plásnul přes tu kapsu, ale já se tak myslím, že 10. Cože? 10. 10? Vždyť káva je za 3 000. Tak 15. Jsem zapomněla na můj drahý alkohol a na můj alkoholový bonbonky. Chápete tu ženskou? Ona si koupí bonbony s alkoholem a bude to zabíjet dalším alkoholem. Hej. Nebude to hnusný? To je dobrý nápad. To je dvojitý vožrání. Hura na kásu. Jinak můj tip je, že ten nákup bude stát 18 000 korun. Tak uvidíme. Chudák paní pokladní. Jedeš na maximální otáčky nebo můžeš přidat? Nemám palivo. Potřebujeme žrát. Okay. Hele, tohle je vždycky nejhorší bída při natáčení. Skládat ten nákup potom do těchto z těch tašek. Představ si, že v Americe mají zaměstnance na tohle. Na pakování nákupu zákazníkům. Chtěla bys to dělat každý den? Kámo, já měl dobrý tip. Super, děkuji. Oh yeah, krátká. Už jsme měli delší. Oni to tady asi taky sčítají, ty produkty, když jsou stejný, do jednoho řádku. Oh,
Vždyť jsou to jen chipsy, co děláš? Jo, ale na spodu nejsou jenom chipsy. Obří kufr, koukejte, S-klasa. Dáš tam pivo a kufr minus. To je fakt? Tak ho běž vrátit. Nikdy nic takovýho. Pivo se vždycky do auta musí vejít jako první. Tam se vejde věcí, dámy a páni. Tak veškerý nákup se nevejde do kufru, musíme dát něco i dozadu, do auta. Zlatý super Bčko. Prosím. Tam se vejde věci. Ale koukej na tu luxusní káru. Super Bčko, prej. Ale jo. Tak jsme na konci videa a já jsem moc rád, že můj tip, že to bude 18 000 korun za tenhle nákup, vyšel. Konečně jsem vyhrál, Stáňo, plác. Já jsem moc ráda, že jsi to zaplatil. Plác. Co to je, co se mě setřela? Určitě dejte follow na Instagramu Stáně, dejte jí i na YouTube kanál, který má odběr. Nevím, jestli víte o tom, že Stáně má YouTube kanál, doufám, že jo. Jo? Mějte se hezky, uvidíme se na tady kempu, dostatujte ty ponožky a jdeme rozbalovat doma ty nákupy, proč jsme je balili do těch tašek. Začneme pivem a skončíme pivem. Začneme vínem a skončíme na víně. Postele. A můj merch najdete na enjoythemoment.cz. Tak se mějte, ahoj. Ahoj. Pozdravujte mámo, uvidíme se u dalších chlupatých videí, čus!